Vítejte, vítejte u povídání na neděli. Udělejte teď takovou malou změnu. Přeneste pozornost od toho, co právě děláte, do svého srdce a zkuste si uvědomit, jestli vůbec něco cítíte. Je to takové zvláštní, to, co po vás chci, ale je to taková velká pravda, že si ani nevšimneme, když se nám to srdce zavře. Jako květina, když večer zavírá svoje lístky, někdy nám rutina nebo neúplné uvědomění v těch denních činnostech, prostě to srdce zavírá. Zvedněte si koutky do úsměvu a začněte si uvědomovat oblast srdce, že se v ní něco děje. Že je to s tím úsměvem zkrátka propojené. Vy jste a já jsem, existujeme, byli jsme a budeme a přinášíme sem do tohohle prostoru jednu významnou kvalitu. A to je kvalita srdce. Člověk, který má vibrační úroveň pod úrovní srdce, nemůže tolik ovládat svůj život, svůj svět, ale člověk, který září, tak má velkou sílu ovlivňovat ve velmi dobrém smyslu, aniž by cokoliv dělal svoje okolí. Vy jste a já sem existujeme a pojďme teď se propojit skrze srdce. Je to už takové klišé, ale možná teď je ten nejdůležitější čas v našem životě, kdy to okolí neuvěřitelně tlačí. Kdy jakoby se ty světy těch probuzených, tedy velmi vědomých bytostí, setkávaly s nepochopením, s intolerancí těch spících. Nepotřebujeme se všichni probudit, klidně někdo spěte, ale důležité je mít tam laskavost, mít tam toleranci. O co tu vlastně běží? Co je a co není konzum? Podívejte se, když se podívám na náš kanál, tak je jenom pár lidí, kteří komentují, chtějí se nějak vyjádřit, chtějí vlastně nějaký postoj slyšet, vidět nebo říct. Ti jsou živí. Nepřijde vám, že někdy ten konzum je skutečně bezbřehý a že vlastně konzumujeme a nic nedáváme? Co děláte pro svoje okolí? Jak se projevujete do jeho času a prostoru? Co projektujete za vize? A nebo jsou vašimi vizemi to, co si přečtete nebo vidíte ve zprávách nebo na seznamu? Jakou vizi projektujete nejenom do svého života, ale nám všem? Já se v poslední době potýkám skutečně s tím, že si hodně často uvědomuji, jak neuvěřitelně ošklivé energie od strachu, závisti, hněvu, takového toho až jako vyprovodění, že tady prostě někdo nemá být na téhle planetě, se projevuje do toho kolektivního vědomí. Každý člověk, ať spí, anebo je velmi vědomý, má velkou šíři toho, co si uvědomuje. A co může? Jak vlastně důležité je si uvědomit, co opravdu chceme. Míra pozornosti k něčemu dává totiž tomu realizaci. Dává realizaci tomu směru. Co si tedy uvědomujete ve svém životě? Co si zvědomujete?
Je to vaše vize, nebo jsou to vize někoho jiného o tom, jak ten svět je, ale jak je doopravdy? Vy jste a já jsem, existujeme, byli jsme, jsme a budeme. A to, co se teď projektuje do toho světa nehmotného, do toho světa energetického, mě dává možnost si uvědomit, co je moje a co moje není. Právě proto, že to na mě tlačí. Že cítím vaše obavy, strachy, deziluze. A to všechno letí tímhle prostorem. A tak pojďme velmi laskavě, láskyplně chytnout se za ruce, obejmout se prostřednictvím srdcí a vytvořit jeden velký řetěz, nějaké vize, kterou budeme moct následovat. Vždycky na počátku všeho je mysl. Mysl je původcem, mysl je tvůrcem. Kdo tedy jedná s čistou myslí? A tam je ten otazník. Kdo jedná s čistou myslí? Člověk, který následuje nějakou vizi a ta mysl mu do toho nekecá. Existuje něco, čemu se říká čistá mysl. Já jsem si to uvědomila, když jsem teď seděla a v tichu pozorovala, co se kolem mě děje. Od závanu větru přes pocity lidí, přes slova, která někdo v mém okolí blízko mluví, sedíc v jedné staré restauraci, pizzerii, která tam byla už před 30 lety a kde pořád stále dobře vaří. Já jsem seděla a pozorovala mlčky, co se kolem mě děje. V plném proudu přítomnosti, tedy pravdy o té skutečnosti. A jaké bylo v tu chvíli moje srdce? Přijímající, dávající, čisté, klidné, vstřícné, laskavé. Můžeme ho pojmenovat tisíci jmény. To čisté vědomí. Vy jste a já jsem, existujeme a v té existenci všichni chceme úplně to samé. Navzájem si jeden druhého vážit, ať už ten jeden nebo druhý spí nebo je bdělý. Přece nepřijdete k postýlce svého dítěte a budete k němu mít jiný postoj, když bude spát. Naopak, někdy ty spící děti jsou jako andílci. Děti to umí mít ve spánku tu klidnou, láskyplnou tvář. A někdy to umí i smrt mít takhle velmi láskyplnou tvář, takový vnitřní klid, když už ta duše není v tom těle. Vy jste a já jsem, existujeme, byli jsme a budem. Buďte laskaví a propojte navzájem ten svůj prostor. Podívejte se, koho máte po své levici, podívejte se, koho máte po své pravici, podívejte se, koho máte ve svém okolí. A všímejte si toho, jestli vaše srdce září. Jestli přistupuje k někomu druhému nebo i k tomuhle tělu laskavě. Jestli je tam tolerance. Jestli je tam stále to srdce prostě přítomno. Srdce není v hlavě. Já když to vidím, kdo navštěvuje náš kanál a jak se tam chová, tak většina lidí je mlčící většina. A díky té mlčící většině mohou vzniknout války, a nebo ten svět může být úplně dobrý. Jenom kdyby každý z nich měl rozzářené to srdce, nebyl sběračem informací.
Víte, co si všímám třeba v komentářích, že hodně často jedete na nějaké své emoci a třeba ani polovinu z toho, co je tam řečeno, prostě neslyšíte. Nebo se neposloucháte navzájem mezi sebou. Je to velmi zvláštní, jak ty emoce jsou zneužívány dnešním světem od lékařů, kteří naprosto významně pronesou tu větu. No ale když tohle dělat nebudete, tak prostě budete nemocní. I takhle se zaklíná účelně nebo bezúčelně. Ale základ je stále tentýž. Je to naše srdce, které buď je otevřené, anebo už je necitlivé. Vnímejte. Vnímejte na chvíli svoje srdce. Můžete ho v každé vteřině znovu otevřít. Protože největší síla jste vy. A to je vědomí. Vy jste vědomí, vy jste ve velkém vědomí. Vy jste velkým vědomím. Vy jste a já jsem. A tak to velké může kdykoliv otevřít znovu vaše srdce, jenom když tam otočíte tu pozornost a velmi vědomně si začnete uvědomovat atributy srdce. Jaké jsou pocity v srdci? Srdce otvírá laskavost, úsměv, jemná blaženost nebo radost, ale také odvaha, která sídlí v srdci, je atributem toho srdce. Mějte tu odvahu otevřít to srdce, protože je to největší ochrana, jakou můžete mít před vlivy vnějšího světa. Někdy se prostě v tom kolektivním vědomí odehrává hodně frekvencí, které nejsou úplně milující a přátelské, které vyvěrají možná ze strachu, obav, nepochopení. Třeba ještě spoustu lidí si neuvědomilo, že prostě tady jednou nebudou. Budou někde jinde. A jejich tělo už vůbec nebude. Já jsem jednou meditovala na tělo, zvědomovala jsem si smrt a uvědomovala jsem si, co vlastně s tělem bude. A řekněme, podle takových těch vědeckých poznatků jde vlna modrého světla, tedy velmi laskavá, láskyplná frekvence. Modrá, blankitně modrá je vlastně láska. Blankitně modrá je frekvence toho milujícího srdce, realizovaného srdce. To jenom my pořád přiřazujeme k srdeční čakře zelenou. Zelená je barva těch jater pod tím. Takže nepleťte si srdce. Srdce, které je realizované, je blankitně modré. Doslova tou modrou, blankitně modrou, jako byl plášť, jo, Ježíše. Prostě tam je ta blankitně modrá, to je to realizované srdce, tedy vědomé srdce, to je realizace toho srdce tam vidět. Realizace té vyšší vibrace, toho blankitu, toho nebe. Takže vidíte, že vlastně je to na nás. A ten blankit toho nebe se tam dostaví s tím vědomím. Tedy když otočíte a budete často obracet svou pozornost do srdce a uvědomovat si, jestli jste schopni cítit radost, protože takhle se to poznává. Jestli teď v tuhle chvíli jste schopni si zvědomit radost, lásku, milující laskavost,
soucit, toleranci. Víte, jeden k druhému bychom měli být tolerantní a měli bychom hlavně jednu věc tam mít, a to je úcta. Někdy nemáme úctu ani ke svému tělu, tak jak bychom ji mohli mít k jiným lidem. Jsou stejní, i když dělají spoustu blbostí. A my taky někdy děláme spoustu blbostí a já se někdy úplně zasměju té svý blbosti, jak občas prostě ta mysl tam vytvoří nějakou úplnou totální kravinu. A když jste vědomí, tak to odhalíte, najednou vidíte, že to tak není to, co vám ta mysl předkládá nebo říká, nebo se třeba začne hněvat, tak je dobrý prostě si uvědomit, že když ten člověk, který se třeba ve vaší přítomnosti hněvá třeba i na vás, tak vlastně byste jím nechtěli být. Prostě byste nechtěli v tu chvíli nést sebou takovou zátěž takových emocí. Takže byť je srdce takové velké klišé, mluví o něm mnoho lidí, tak je možná tou podstatou nemluvit, nemít ty informace, ale dělat něco, co vám to srdce otevře. A já si úplně pamatuju, když mě bylo 30 let a já jsem měla takovou depresi a říkala jsem si, co budu dělat. A ten Eduard Tomáš mě odpověděl, on tehdy říkal, zahrajte si tu radost jako ti nejlepší herci a ono to tam dřív nebo později prostě bude. A tak to je, když každý den, když to nemáte, zahrajete si to jako ti nejlepší herci, tak vlastně řeknete tomu vědomí, že chcete tyhle emoce prožívat. Takže i tohle je cesta do otevření srdce. A ta cesta vás překvapí, protože ona graduje. Těch lístků na to otevření je tam opravdu, opravdu velká spousta. Ta cesta je cíl. A ten cíl je to otevřené srdce, které vždycky má ty dvě možnosti. Vždycky ten okamžik vám to srdce buď ještě víc otevře, anebo ještě víc zavře. A ta bhakti yoga je yoga lásky. Není to jen láska k tomu guruovi, to můžete být i vy sami, můžete mít i lásku k tomu svému guruovi, kterým jste. Ale je to o tom cítit ten cit. Procítit doslova tu emoci, kdy naposledy jste procítili tu lásku. Já jsem se včera smála, až jsem se za břicho popadala, jsme se tady nějak bavili s Ráďou a tak jsme se rozesmáli oba dva a já jsem tam cítila radost, lásku, takový to, jakože se hluboce přijímáme. A to je možná o tom, to hluboké přijetí jeden druhého. Když vám nic není svaté, nebo když nám nic není svaté, tak se těžko přijímá. Když nejsme tolerantní, tak se velmi špatně přijímá. Když máme nějakou představu o tom, jak by ten svět měl vypadat, nebo život toho druhého, ten má možnost volby. A my jsme tady proto, aby jsme tolerovali volbu. S tím, že víte, že nakonec všichni sklidíme, co jsme zaseli, doslova. A jaký je to srdce, je jenom na nás. My držíme ty klíče, doslova. Já teď dělám meditační online kurz a máme tam meditační klíče. A tohle je třeba jeden z těch meditačních klíčů, protože právě to mít to srdce čistý, procítěný, přijímající, nám udělá něco neuvěřitelného. A to je, že vám poskytne cestu k té trvalý, klidný mysli, která se utiší, jako se může utišit oceán. Já když jsem byla u toho Atlantiku, tak prostě jsme čekali na to, až se to stane. Ale ten oceán se může utišit. A může být najednou jako rybník. Nemusí být na něm žádná vlna. A když pak znáte tu hlubinu a vidíte ten obraz toho světa, prosto jasně, tak i když se rozechvěje a když tam prostě přijdou ty vlny, tak vy už víte, už vám to nikdo nesebere.
Pojďme procítit to srdce, procitujme ho a vysílejme tu jasnou společnou vizi pro nás, pro všechny. Když všichni chceme to samé, chceme být ctěni, tolerováni. To je to, co opravdu chceme. Chceme tady být a mít to svý místo k životu. Mít tu toleranci těch lidí kolem. Vědět, že se můžeme sami rozhodovat, jestli ano nebo ne. A že se rozhodujeme stále, pořád. Jestli otevřeme, anebo zavřeme srdce. A když nejsme moc vědomí toho srdce, tak se to děje prostě nevědomně. To srdce si tak jako fluktuje. Otvírá se, když přijde někdo milej, zavírá se a vy víte, že třeba ženy, které dlouhou dobu nemají partnera, tak vlastně pak stačí, aby k ním nějaký muž byl milý a najednou se to tam stane a ta žena se zamiluje, přitom třeba ten člověk byl skutečně jenom laskavý. A nic víc nemyslel. No a pak se stane, že propadneme té lásce a vlastně ta srdeční čakra se zazavře. A já pořád to tady říkám, že si myslím, že ten Ráďa nemiluje mě, on miluje to božství ve mně. A já jenom nechávám ten kanál otevřený a nechávám ho takhle otevřený už mnoho let. A on se stále zamilovává, já se stále zamilovávám. A je to krásný to takhle mít. Ale k tomu něco málo potřebujete. Víc si vědomi toho, jestli jste schopní procítit srdce, procítit pocity, ty příjemné pocity. A když to takhle budete dělat každý den, tak se stane malej, velký zázrak. A nejenom u vás. My to totiž vysíláme do toho světa. A někdo tamhle v Japonsku se pak třeba usměje a nebude ani vědět proč. Bude to proto, že někdo tady procítil svoje srdce a vyslal to ven. Prostě dal ten dar toho života v tom klidu a radosti, toho úplně obyčejného, prostého života do toho prostoru. A ono to někde najednou bylo vidět. Udělejte to, teď udělejme to všichni, když mě posloucháte. Prostě to pošlete jako dáreček do toho prostoru. Tu vizi toho, že můžeme mít všichni srdce otevřený a ruce propojený. Prostě být a uvědomovat si to, protože ono to tak je vlastně stále. Působíme na sebe, jeden na druhého. Takže mějte se a mějte krásnou květnovou neděli.